Tak Karel Koušek, trenér B mužstva, po prvním jarním kole, výhra 4-1 nad Modřelem a Kájo, tvý hodnocení? Tak jsem trošku zklamaný, samozřejmě z dopoledního utkání, nebo z dopoledního Ačka, ale 4-1 kluci zvládli. Zvládli to s jedním hráčem, s Mateou, který hrál v tom utkání půlku s Viktorkou Žižkov, a musím je pochválit, protože fyzicky to dopadlo tak, jak mělo. Fyzicky odehráli zápas tak, jak už jsou jakoby zvyklí. Prokázali, že patří do těch první trojky, a doufám, že budeme vyhrávat dál a v těchto výkonech budeme pokračovat. A myslím si, že by měli poděkovat jakoby ty individuální výkony, třeba Flaxe nebo Tržického, nám strašně pomohli k tomu, aby jsme to utkání zvládli. My jsme zápas ve své moci? Bych řekl, že kromě asi 2 minut, jo. Já bych řekl, že jednoznačně jo, v podstatě od začátku bylo vidět, že i když Modřany prvních, já nevím, půl hodiny se snažili s náma hrát a snažili, vytrželi s náma běhat, tak potom už to bylo vidět, že zatímco oni hráli obrana útok, tak my jsme byli furt mužstvo a dokonce jsme to zvládli a i na konci v podstatě hrál Matějka v útoku, dal góla, takže zaplať pánbůh za to, bylo to hezký. Kaliku, děkujem. Není za co.